Kristýno, kolik máš tu výpravu? Až za 15 minut. Využívám chvilky volna. Jo, dobře, hlavně tam buď včas. Jo? A napiš mi, až skončíte. Musím jejich řediteli poslat fakturu a hlavně termíny dalších prohlídek. Dobře. Díky. Výborný ten věneček. Kristýnko? Nebyl to Polákovic Bertík? Byl. Vy znáte našeho Alberta? No jasně. To je totiž pravnuk mojí sousedky. Když byl malej, tak byl u ní pořád. Pamatuju si ho. Takže ty se s Albertem znáš, Kristý? No, trošku, jo. No, samozřejmě, že ho zná. Když jí bylo asi 10, tak si spolu hráli. Pamatuješ si to, Kristýnko? Ne, nepamatuju. Já nechci se o něm bavit, promiň. No, chápu. Stal se z něj takový nějaký trochu protivnej panák, že jo? A byl to tak milej kluk a ochotnej. Měla jste ho vidět, když nám pomáhal česat jabka? No tak, už mlčím. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.